Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se detailně podíváme na všechny nové legendární kamufláže s attachmentama, nebo jenom legendární kamufláže, které nám přibyly v patchi 8.10. Některý jsou fakt zajímavý, některý jsou hodně zajímavý, spíš v tom negativním slova smyslu. Jdeme na to. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro claimnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete claimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3/4 roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony claimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Tady v tomhletom patchi vyšlo několik legendárek, jak jsem říkal už na začátku v intru. Docela detailně jsem se o nich bavil ve včerejším videjku, kde jsem tak nějak rozebíral patch 8.10. Ty kamufláže si připomeneme, tady ty pomineme, to jsou kama, které v té hře už nějakým způsobem byly, ať už z nějakého eventu, nebo jenom získat speciálně na ten tank nějakým jiným způsobem, ale máme tady 3 brand new kamufláže a jedna má i takový ty attachmenty, podobně jako LTčko, podobně jako TPčko, je to vlastně 2 v jednom. Je tady kamufláž Wind Peaks na AMX 30, první prototyp, která vypadá prostě jakoby nějaký dítě vývojáře, mělo prostě nakreslo obrázek, pak mělo to děcko narozeniny a tatínek mu jako narozeniny dárek zařídil kamo na tank podle toho obrázku, nebo nevím, co to má jako společně s tankem, prostě jaký je tam ten v průběhu tady toho videjka si zahrajeme bitvu s každým jedním tady tím tankem a zkusíme, jestli nám padnou ty legendárky, ty oferky na ty legendárky a ty si pak nainstalujeme a detailně prohlídneme. Potom legendárka na OPVZ, což je tank, který už legendárku měl mít před několika lety, ale ta líkla legendárky byla pouze na čínský server, kde vlastně čínský server je separátní, vůbec nefunguje pod Wargamingem, nebo aspoň co já vím. A pak legendárka a attachment burn na K9.1, což mě osobně se hrozně moc líbí. A pokud si pamatujete, tak já jsem v tom videu včerejším říkal, že se mi úplně nelíbí, že ta K9.1, no jestli to půjde zvětšit, že ta K9.1 má přes tu vanu jakože texturu, ten skin. A dneska se ke mně donesl screen, jinak děkuji Líbovi, že když zoomnete, tak ty přečuhující části se zprůhlední, aby se náhodou nestalo, že právě tady ty části těch skinů by zakrývaly weak spoty. Což je věc, který jsem se bál trošku a jsem rád, očividně to VGčko vyřešilo, takže tady ta starost jde už mimo, takže s tady tím kamem, tím pánem už nemám absolutně žádný problém a mě osobně se mega líbí a docela mě štve, že nemám K9.1 na Jarýskovi, protože tady to videjko musím dělat na mainu, protože tady mám všechny ty tanky samozřejmě. Ale nebudem asi dál jako zdržovat a jdeme na to. Najdeme si tady OPVZ a dáme bitwindu a ideálně by bylo vyhrát. Nevím, jaká je ta podmínka toho, že vám padne oferka, pop-up oferka na to kamo. Jestli to je jenom odehrát bitvu nebo vyhrát bitvu, ono to bývá tak na random. A včera ty kama ještě nepadaly. Včera na streamu, tak jsem ty kamufláže, tak jsem ty tanky hrál a nepadly by ty kamufláže. Takže prej až dneska padají. Tak si jdem pro své nový legendárky. Tak. Mám OPVZ to. OPVZ to je takový metko bez věže. Takže pojedu do pouště. Tady bych si mohl dát nějaký nástřel.
Pojď ještě s tou panterou někam sem. Tady bych mohl trošičku straglovat s gun depresí. A tady u toho kamene možná ne. Tak. Tomahawk to nebude mít dobrý. Nahodím adro. Nádherná rána. Hrozně pohyblivý ten Chrysler, na to jak obrovitánský tank to je. Jak je strašně pohyblivý. Ani ne tak maximálkou, ale obratností do stran hlavně. Rotací prostě. Vidíte, jak se strašně vrtí? Problém Chryslera je, že nemá pene. Máte hodně slabou pene. Jak AP, tak gold. Tak. Chrysler GG. A Chimera má reaktivní, no, takže teďka mu dám malou alfu. 353, furt není zas tak hrozně moc. Trochu smůl se mohl jít i pod 300 APčkem. A na Hčka reaktivní nefunguje. Já jsem doufal, že probiju. My bad. Jo, takhle, nám tak nějak trošku umírá tým. Jo, neměl by problém. Dupneme tady tu Chiméru. Super péro bych měl vidět taky do boku. Tohle je jako hodně unlucky, no. Já bych neměl svítit. Je high roll. Nemám bohužel spot, jelikož já jsem maskovačka Enjoyer na OPVZ, tak to je o to horší. Bohužel svítím. No, jestli tady to vyhrajem, takže asi nevyhrajem. Mají dva one-shoty, no. Taky mají účko na spoustu HPčkách. Nice. Tady ta rána byla hodně důležitá. Jo, oni mají druhý účko ještě, aha. Aha. Já jsem si mohl zkusit ránu dát, no ale to je, že... To už je asi jedno, půjdu na soustřel. Takže bych se zkusil nějak, nevím, co tady mám vymyslet. Nemuseli by mě porolovat, kluci. No, stíhám zabít. Tak ještě si dám ránu, no. Bohužel to teda nebude win. Doufám, že to bude stačit na oferku na kamo. Bounce ne? Bounce ne? OPVZ to strong. Bohužel, no. 4300. Myslím, mu to nějak tygr. Nešlo nic. Klasický. Publikový. Zážitky. Tak. Bitva ale hezká. A legendárka Gongby kamo. Dokonce se tady ke mně doneslo, co to znamená Gongby, takže kdyby to někoho zajímalo. Gongby je největší Jade Kind of Stones. Takže tak. Jsem takový inside joke. Koupit. Já nemám goldy na main účtu. No tak od toho máme tier 7 sběratelské vozidla, že ano? Která slouží k ničemu jinému lépe, než jako úroková banka vaší garáže. Takže když vám dojdou goldy, tak prostě prodáte kolektory a jste dobrý. A máte goldy. Takže koupit. OPVZ. Tady. Jade. Tak. Jo, tohle asi nevypadá špatně. Live to vypadá líp, než to vypadalo na fotkách. Tohle se mi vrál líbí. Tady ty... Vypadá to jak rohy. Tak vypadá to jak spoiler trošku takhle z boku. Asi se mi to líbí. Tady to je docela pěkný kamo. Tak jo, takže to by byla první legendárka na OPVZ to. A jdeme dál. A jdeme dál na francouzský středák a AMX 31. prototyp.
Tam mám teda úplně původní Ranked Camo, který je jako docela jako vzácný, bylo do té doby, než se objevilo teďka v těch e-sport bedničkách. Takže jsem chvilku přemýšlel, jestli vůbec jako legendárku na tenhle stroj chci, ale tak řekl jsem si pro videjko, co bych pro vás neudělal. Aspoň tady budeme mít nějaký gameplay s těmhle třema tankama a můžeme si detailně prohlídnout ty kama v mojí garáži s mým úplně zbytečným názorem na ně. Ale jako tady to kamo je fakt na to AMX je fakt jako cirkus, no. Kdyby někdo náhodou se dostal k nějakému infu, proč prostě je zrovna na tomhle AMXu takováhle grafika, tak určitě mi to můžete nějak sdělit do komentářů. Docela by mě to zajímalo. Co osmička vzadu. Budu mít problémy probít. 250 roll taky není jako jeden z největších. Není liž pravda. Možná pár slov tady k tomu tanku, kdyby byl náhodou třeba v shopu, nebo stejně se mě někdo zeptá, jestli se tady ten tank vyplatí, až půjde koupit. Je to hrozně příjemný metko na hraní, takový leopard-like, spíš třeba devítkový pattern-like, devítkový pattern s menší alfou, s tím, že máte docela slušný turret armor, pěknou pohyblivost, 10 stupňů deprese. Nemáte úplně nějak skvělý DPMko, podobně jako 30Bčko, ale máte pěknou pene, nebo minimálně dostačující pene a tenhle tank je jako moc příjemný a na tomhle tom účtu, na svém hlavním, kterém hru právě teď, tak si mám stovky bitev. Na Jarískovi jsem ten tank koupil taky. Taky tam asi budu chtít tady to kamo. A pak to není vůbec špatný tančisko. Spíš naopak bych řekl, že to je docela jedna třeba z nejlepších francouzských devítek. Ze všech čtyř francouzských devítek. 7-0 přest, děkujeme. Aspoň ta bitva byla rychlá, tady nebudeme mít tady to videjko půl hodiny. A kam by mohlo padnout to kamo? Damage nic moc, OK, ale... A teď. Queen Peaks kamo. The Dragon Nidhogg. Ale Nidhogg víme co je. Nidhogg je legendárka na Kranvágna. The Dragon Nidhogg enjoys coffee with donut. Takže Drak Nidhogg si užívá kafe a koblížek. Vánoční kočka je ready na akci. Co se děje? No to by mě taky zajímalo, co se děje. Mně to zas připadá, že si tady jako grafický developeři užívali nějakýho tripíčka nebo něco takového. Prostě koukejte na to, co to je. Co to je tohle? No tak to je děs. Jakože takhle je to děs, že to je vlastně na tanku, jo? Kdyby to byl cover nějakého RPGčka, nějaký hry, jako jo, ok, ale... Skutku zajímavé. Tak, dobře, to by bylo. A zahrajeme si teda poslední ten tank z tohohle tria, který dostal nějaký nový kamo, a to K9-1, což je můj miláček, jeden z mých nejoblíbenějších devítkových strojů vůbec. Mluvím o něm hodně. Je to za mě jeden z nejlepší tank do rankedu. A teďka dostal hezkou legendárku s attachmentem, tak jdeme zahrát jednu bitvu s káčkem na publiku a vysloužíme si burn camo s attachmentem. Spálenou K9-1 budeme mít. S wavefukama nahoře a vzadu. Tak, doly. Skvělej matchmaking osmičkové, já tady můžu jít do města a budu tady naprosto kralovat. Tak. Mohl jsem jít pravděpodobně taky na mid pod kopec, ale káčka je hrozně silný tady právě v této pozici. Tak no, teď si nabiju a můžu klidně jet za tím týmem. Nikdo z toho enemy týmu tady není v tom městě, takže
Já nemám důvod tady zůstávat, hleda, že bych chtěl pushovat toho škorpa, ale on by mi mohl dát několik ran, než bych se k němu dostal na close a to my samozřejmě nechceme. Já jsem doufal, že, no, tak omlouvám. Nebylo nějak jako schválně nebo tak. A 5-4 nekouká kolem sebe vůbec. To byla hrozná rána tohle. Krása K9 jedničky. Ten zásobník nabíjíte ani na 15 sekund. Gun handling skvělej. Alfa 350, takže 1050 na klip průměr. Nádherná pene. 7 stupňů deprese. Armor. Ten tank je tak famózně dobrý. Dobře. Nádherný jako rány. Tady tu bitvu zatím. Krásný klip. Krásný klip, ale doteď jsem dostal, bo až teďka jsem dostal první damage. 3000 nabouncováno. To bych je decap. Je čas asi. Jedna. Tak. Kluci dekeply, to je paráda úplná, bomba, nabiju si radši klip. Právě tam to umírá, tady to bude za chviličku umírat, protože budu mít nabito. No. Tady vyřeším, je píka na redline, ať mě neotravuje. Teď má dobrý DPMko s tím jak tygrem, ne že ne? Tak. To je prostě slast hrát s tou K9 jedničkou. To je prostě slast. Strašně dobrý tank. Nějaký hečko? Trek. Trek. Tak, oh, low roll 302, no tak, okej, dobře, nevadí, tak jsem tady přišel o kill jenom díky RNG, ale nevadí, vyhráli jsme bitvu i nějaký čísla, jsme nastřílili a teďka, kde je moje kamo, kde je moje legendárka na káčko? Kde je moje sluncem spálené, chybí mi 600 goldů. Tak to by neměl být v podstatě žádný takový jako... Velký problém, jo no, tak. Burn camo. K91. Zde. Dokonce tam jde dát i harpuna, ale s tím kamem ne, předpokládám. OK, to si děláte srandu. Oh. Tak tohle to vypadá třeba nejlíp ještě s tou ohnivou harpunou. OK, tak tohle to je těžce. To OK, tak tohle nechcete potkat v bitvě. Tak to je, to vypadá brutálně epicky dobře. Hustý, ještě s tou harpunou. Tak. No tak tohle to je asi docela skvost. Ještě jak míří úplně přesně rovně, ne, že? Tak tohle to je fakt hustý. Tohle to je ošklivý káčko, zároveň hrozně hezký. Tak jo, takže tohle to by byly všechny tři legendárky, které se dali získat. Tady ten update. Názor si na ně udělejte sami. Můj názor jste teďka aktuálně slyšeli. Viděli jste i moje reakce, minimálně z toho káčka. Káčko 10 z 10, dokonce 11 z 10 bych řekl. Tady to... Tak nějak nevím, co má být a to OPVZ to nevypadá vůbec špatně. To OPVZ to nevypadá špatně a reálně se mi to tam taky páčí docela dost. Takže tohle to by byly nový legendárky. Napište mi dolů do komentářů, co si vymyslíte o tady těch legendárkách a co se vám líbí. A no, my se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Díky moc za sledování, mějte se a zatím ahoj.